Antická literatura Řím Literatura římská zahrnuje díla psaná latinsky, po případě řecky, a to až do zániku říše západořímské v roce 476. Počátky této literatury jsou známy pouze ve zlomcích, byly to písně obřadní a pracovní, veršované náhrobní nápisy, modlitby či pořekadla. Hlavní literární formy převzaly římané už jako hotové od řeků. Latinská římská literatura není tak bohatá jako literatura řecká. Dlouho přebírala hotové útvary a témata od vyspělejší literatury řecké. Světový význam římské literatury je v tom, že jejím prostřednictvím pronikla do evropské kultury znalost řecké vzdělanosti. Na římskou antickou literaturu později navázal klasicismus a osvícenství. Období. Archaické 240 před Kristem až 80 před Kristem. Klasické Cicerovo, cirka druhá polovina prvního století před Kristem. Císařské zlatý věk Augustovo do roku 14 našeho letopočtu. Stříbrné 14 až 117. Pozdní období úpadku od roku 117 až do 5. století. Období archaické hraná doba. Vyznačuje se pěstováním tragédie, komedie a eposu. Epos bral své látky převážně z římských dějin, divadelní hry byly většinou adaptací herřeckých. Jiný vztah k bohům, spíš estetické ozdoby domů, zařízení, už je tak neprožívali, nemodlili se tolik. Milovali krásné věci, estéti. Titus Macius Plautus O jeho životě se zachovaly jen kusé informace. Pravděpodobně byl propuštěným otrokem. V mládí odešel do Říma, kde začal pracovat u divadla. Později se rozhodl věnovat podnikání, ale neměl štěstí a přišel téměř o všechny peníze. Musel se pak živit jako nádeník ve mlíně. Během této práce začal psát své komedie, které se staly brzy velmi populární a proto se mohl vrátit zpět k divadlu. Často přejímal komedie od řeckých autorů. Nejednalo se ale přímo o překlady, protože většinou děj herlibovolně měnil. Občas docházelo i ke sloučení více děl v jedno a naopak, což však často narušilo logiku děje. Přesto byly jeho komedie u publika velmi oblíbené a to především díky tomu, že byly plné slovních říček a někdy i poněkud vulgárních tipů. Důležitou součástí jeho her byla také zpívaná sola. Z jeho děl čerpali náměty Moliere nebo Shakespeare. Dílo Ohrci Tato hra inspirovala Moliéra Lakomec. Seudolus. Jej v Aténách dva domy boháčů, syn se zamiluje do otrokyně toho druhého, pomáhá mu jeho otrok, má přechytračit toho druhého. Ani kladný, ani záporný hrdina, vychytralec či lhář, nejčastěji vojáci, otroci. Často vstupuje do děje štěstí. Pablius Terentius Afer Byl kartaginský otrok, později propuštěn na svobodu, napsal šest komedií, všechny se zachovaly. Na rozdíl od plauta vážné hry úspěšné u vyšších kruhů římské společnosti. Dílo tchyně. Období klasické Cicerovo Zlatý věk římské prózy Markus Tullius Cicero 106 až 43 před naším letopočtem Studoval retoriku, právo a filosofii. Roku 79 před naším letopočtem začal vystupovat veřejně, především u soudu. V tomto roce byl nucen ze zdravotních důvodů opustit Řím, odjel do Řecka, později cestoval i po Ázii. Na těchto cestách se dále vzdělával a především cvičil v retorice. O dva roky později, 77 před naším letopočtem, se vrátil do Říma, zde se oženil s Terentií a začal se věnovat veřejným záležitostem, především obhajobám u soudu. Stal se senátorem. Snažil se vystupovat na obranu republiky, ale vzhledem k tomu, že veškerá moc již byla v rukou triumvirů, odešel z veřejného života a věnoval se výuce především gramatiky a retoriky. veřejně vystupoval pouze při soudních obhajobách. Od roku 47 před naším letopočtem nevykonával žádnou veřejnou funkci a věnoval se pouze filosofii. Po Cézarově smrti věřil v obrat k republice, ale byl zklamán, proto opustil Řím, cestou ho zastihla nepravdivá zpráva, že se Antonius vzdal moci. Po návratu zjistil, že se tato zpráva nezakládala na pravdě a začal proti Antoniovi veřejně vystupovat a přednesl 14 řečí proti Antoniovi, kde ho velmi ostře napadal. Cicero se pokusil o útěk z Říma, avšak byl dostižen a popraven. Matvolu vláčeli po římských ulicích, jeho hlava a pravá ruka byly vystaveny na fóru. Dílo Tuskulské hovory Věnováno Brutovi tři knihy, První vězení ztráta svobody. Druhá osud. Třetí povinnosti. Řeči proti Katelinovi. Nejslavnější politická řeč proti Katelinovi, politický odpůrce pokusil se zorganizovat spiknutí a násilím se chopit moci, Cicero to odhalil a proto byl popraven. Řečník. Spis, který shrnuje teorii řečnictví. O přirozenosti bohů. Pis má formu fiktivního dialogu, který se odehrává v domě Ciceronova přítele a skeptického filosofa, kromě níž v rozhovoru vystupují ještě epikurovec a stoik. Tito zde střídavě prezentují pojetí Boha, respektive Bohu dle stanovisek svých škol a zároveň kritizují názory svých protivníků. Gaius Valerius Catulus Nejlepší římský básník, jediný čistý lirik římské literatury Pocházel z veronské aristokratické rodiny, v jejímž domě se zastavil dokonce Gaius Julius Caesar. Orientoval se především na tvorbu helénistického básníka Kalimacha. Miloval starší ženu lesbii nenaplněná láska, provdala se za jiného. Odpůrce Cicerona a Cezara Dílo Básně Carmina Velmi populární byly často přečítány. Titus Lucretius Carus básník a filozof o jeho životě nemáme zprávy. Naučné a tendenční básnictví Dílo O přírodě Skládá se z šesti knih, zdůrazňuje duševní vyrovnanost. Klid objasňuje epikurovo učení, tvrdí, že příroda se řídí odvěkými zákony, kde vše vzniká, trvá a zaniká. Bohové nemohou zasahovat do světa, který povstal z atomů. Podle něj neexistuje ani pocvětí a bohové žijí v nečinnosti v nebesích, kde se radují ze své blaženosti. Období císařské Augustovo. Je to zlatý věk římské poezie. Pablius Vergilius Maro 7019 před naším letopočtem. Na biografických údajů Vergiliova života zůstává nejasná a vychází z legend. Jeho venkovští rodiče byli možná prostí, ale dost zámožní na to, aby mu mohli dopřát vyššího vzdělání. Vergilius studoval nejprve v dnešním Miláně, později v Římě, zde studoval retoriku, filosofii a matematiku. Neměl pevné zdraví, měl slabý hlas a byl ostýchavý, nelákala ho veřejná dráha, na kterou se retorikou připravoval. Ideál klidného života, optimistické příroda, neskažená městem, čistá. Zor pro středověkou kulturu Dante Alighieri si ho vybral jako průvodce v božské komedii. Dílo Bukolika. Zpěvy pastýřské. Deset idyl inspirace řeckým básníkem Teokritem. Georgika. Zpěvy rolnické. Čtyři knihy pojednávající o rolnictví, orbě, vinařství, sadařství, chovu dobytka a ovčelařství, vložené příběhy, pověsti, antické mýty. Aeneis. Epos vrchol římského básnictví dlouho sloužil jako učebnicový text. Jedná se o poslední Vergiliovo dílo, obsahuje 12 knih, skoro 10 tisíc veršů, je ovlivněna homérskými eposy. Prvních šest knih eposu líčí příběh bájného hrdiny Aenea, který uprchl z hořící troje a odešel do Itálie. Paralela k příběhu Odysseje, druhá polovina pak popisuje příchod Aenea a jeho druhů do Itálie a boje s italskými kmeny, čímž je naopak paralelou k vyprávění Iliady. Příběh kromě toho obsahuje množství epizod a vedlejších vyprávění, příběh o kartáčinské královně Didoně, která se do Aenea zamiluje. Aeneas je pravotec římského národa, v básni funguje jako stělesnění a vzor římských cností. Oslavuje římskou moc, úctu a oddanost k bohům a národu. Římský antický svět, idealizace, soutěžení s řeckem, snaha se vyrovnat řecké literatuře. Trojský hrdina Aeneas považován za zakladatele římského impéria. Pasivní hrdina podřízen bohům souhlasí s nimi, chápe, že jeho život je v rukou božích. Quintus Horatius Flacus Žil v Římě, protože mu otec chtěl umožnit lepší vzdělání. Odešel studovat filosofii do Aten. Vstoupil do Brutovy armády, kde se stal tribunem. Roku 42 před naším letopočtem se účastnil bitvy u Filip, kde byl Brutus poražen, Horatius se zachránil útěkem. Po amnestii se vrátil do Itálie, kde byl nucen živit se jako písař. V této době vznikly jeho první básně, především satyry. Mistr Verše Zorkatulus lirické básně Úvahy o smyslu života. Dílo. Epody. Jeho první sbírka krátké básně, satirický ironický potom základ vojvrší. Satiry Kritika úpadku římských mravů, útočné básnické úvahy, kritika lidských chyb. Publius Ovidius Naso Nejznámější básník římské literatury. Ovidius pocházel z bohatého rodu. Velmi brzy byl poslán na studia do Říma, kde studoval na přání svého otce právo a rétoriku. V této době se začal projevovat spíše jako básník, proto po ukončení studia odjel do Řecka a po návratu se vzdal veřejné práce a věnoval se pouze literatuře. Oženil se s Augustovou Příbuznou roku 8 Agastas vydal rozkaz, aby Ovidius opustil Řím a usídlil se v Tomech, malé město v Rumunsku. Své vyhnanství nesl velmi těžce prosil Augusta, později i Tiberia, aby mu byla udělena milost nebo aby byl poslán do nějakého příznivějšího místa, o toho prosil nejen v dopisech, ale i ve svých básních. Teto prozby nebyly vyslyšeny a nebylo mu splněno dokonce ani přání, aby byl pohřben v Římě. Proč byl poslán do vyhnanství, není známo. Často se udává, že svými knihami narušil výchovu mládeže. Dílo Listy heroin Dopisy slavných žen slavným mužům Penelope Odiseovi, Fajdra, Média. Umění milovat. Rady, jak získat ženu či muže a udržet si je, jedinečné dílo, dodnes citováno. Proměny. Přebásnění antických řeckých básní, motiv přeměny, Philamon a Baucis, Pygmalion, Daidalos a Ikaros. Stříbrný věk. Po smrti císaře Augusta společensky a kulturně na sestupu rozklad společnosti, vláda se opírá o násilí a moc armády. Nový typ v literatuře Tyran upřednostňuje se jednoduchost, prudkost a vášnivost. Lucius Anaus Seneca Advokát, řečník, básník nějakou dobu ve vyhnanství. Vychovatel císaře Nera nakonec kvůli spiknutí proti němu donucen k sebevraždě. Filozofická díla o morálce a chování lidí propagoval stoický způsob života autorem řady tragédií. Dílo o klidu duševním. Filosofická próza. Gaius Petronius Arbiter. Petronius byl osobním přítelem císaře Nerona, který ji učinil rozhodčím ve věcech kusu Arbiter Elegantiarum. Byl obviněn z účasti na spiknutí a byl tak přinucen spáchat sebevraždu. Ještě před svou smrtí napsal Neronovi dopis na rozloučenou, ve kterém podrobně vypsal císařovi zločiny a vypsal spolupachatele. Petronius je hlavním hrdinou románu. Není římského lidu od Jarmely Loukotkové. Vystupuje i v knize Kuo Vadis od Henrika Sinkieviče. Dochovanými zlomky satirikonu se inspiroval italský neorealistický režisér Federico Fellini k natočení stejnojmeného filmu. Ve filmu vystupuje rovněž postava autora Petronia, která nese rysy ideálního stoického filozofa. Satirická próza ukazuje hloupé zbohatlíky, dílo nedokončeno. Satirikon, satirá na život v Římě, realismus se prolíná s fantazí, děj vypráví o dvou propuštěných otrocích, cestují po Jižní Itálii, doprovází je giton zároveň jejich milenec. Období úpadku. Antická literatura odumírá, vzkvétá křesťanská literatura. Marcus Aurelius. Dílo. Hovory k sobě.